Tak ještě jednou dobrý den, jsem tady dlouho nestála. Teď jsem tady v druhé roli, mám v Edwinu na starosti programy, poprosím o prezentaci a přišla jsem vám představit program Extra třída. Proč jsme s Extra třídou v roce 2012 přišli? Z toho důvodu, že vlastně k nám šly signály, co s těma osmákama, deváťákama, co s tím druhým stupněm, s těmi demotivovanými mnohdy žáky. Tady je ukázka toho, že Edwin nedělá jenom mediální práci, dělá spoustu věcí, tak zapojte se, prosím, ale já budu mluvit dneska o extra třídě. Co jsme chtěli tím dosáhnout, že jsme extra třídu tedy spustili, a teď už běží čtvrtý ročník, chtěli jsme hlavně propojit svět školy s místní komunitou, s tím životem v tom místě. Chtěli jsme vztáhnout pozornost žáků, kteří do té školy chodí, k tomu, co se v tom místě, kde žijí, nebo kam dojíždějí za vzděláním, co se tam děje, jací lidé tam žijí. Chtěli jsme taky umožnit žákům posledních ročníků základní školy, ale jsou v tom i víceletá gymnázia, za sebou zanechat nějakou pozitivní stopu, nějakou společnou pozitivní stopu, že v zásadě se o něco zajímají a můžou sami něco změnit. Vlastně jako to mluvil Ross, jako být těmi changemakery. Chtěli jsme jim nabídnout možnost vymyslet a zrealizovat vlastní projekt. To znamená zaměřit se na tu potřebnost, zjistit, co je potřeba, naplánovat to, vymyslet řešení a zrealizovat to. Chtěli jsme s tím posílit samozřejmě ty slavné klíčové kompetence. A poskytnout žákům také reálné finanční prostředky, což je 30 000 korun. Není to moc a oni s tím ale opravdu dokážou kouzlit. Nějaká statistika 2012, teď už máme úplně hotových 80 projektů a letos se realizuje 46. Další výzva bude spuštěná zase v červnu. Příklady projektů, co vlastně identifikují ty žáci za problém, to nás na tom vlastně nejvíc zajímalo. Nejčastěji chtějí něco renovovat, chtějí renovovat ať už nějaká veřejná prostranství, která se jim nelíbí, zahrady, třeba nemocniční zahradu, protože řeší, jak se tam můžou ty lidi léčit, když je ta zahrada tak hnusná, jo? Takže ji prostě opraví zkrátka. Různé naučné stezky, tím se strašně moc učí o tom, vlastně co můžou z toho místa nabídnout ostatním, ať už místním lidem nebo turistům, a to je potom jsou z toho zajímavá videa, když ty místní lidi ty seniori říkají, tady nic není, teď tady to kostel tady je, jo, a ty děti jsou schopní třeba najít neuvěřitelné poklady a ty potom zprostředkovat, ať už formou naučné stezky nebo třeba deskové hry. Potom různé výstavy s místní tematikou, různě srovnávají, jak se změnilo to místo a tak dále. Různé osvětové akce, velmi zajímavá byla akce tady v Praze neslyšících dětí, které chtěly prostě komunikovat tomu světu, u metra to dělali, jo, jak se znakuje, jak to vypadá a tak dále. Tak důležité je, jaká je ta podpora z naší strany. Nám jde o to, aby ty projekty běžely co nejlépe, takže kromě toho, že jsme nabídli školám metodiku, tak jsme jim neustále k dispozici, protože je nám jasné, že permanentně čelí nějakým problémům, ať už žáci samotní, anebo samozřejmě ti učitelé, kteří jsou tam těmi průvodci, těmi podpůrci toho, těmi kouči někdy, toho, aby to všechno dobře dopadlo, protože to je prostě v zájmu všech. Velmi dobře dokážeme od začátku identifikovat projekty, které táhnou učitelé a velmi často se jim to nevyplatí, protože potom ke konci už jim dochází dech. Jestliže dají tu důvěru dětem na začátku, aby opravdu zrealizovali jejich vlastní projekt, tak si to potom na konci užívají, protože tu energii do toho dávají ti samotní žáci. Tady je nějaký život projektu, tam, co mi na tom přijde zajímavé možná zmínit, je to, že chceme vést žáky třeba k fundraisingu, což je to nejsložitější, aby si ten projekt a to dobro, co napáchali v tom místě, nenechali pro sebe, ale snažili se vlastně co nejvíc to zpropagovat, ať třeba k místním zaměstnavatelům a tak dále, k nějakým samozřejmě k radnici, a vlastně chtěli za to i nějakou odměnu pro zase naspátek pro školu. A já už mám jenom 35 vteřin, ale jestli se ti to podaří, Tamaro, pustit jenom hlas 1.30, uvidíme. Tak, no, třeba jenom krátce. Tento projekt je o tom, že vlastně děláme radost dětem v nemocnici. Tak toto je teda ta naše hra. Určitě jsme chtěli vlastně ukázat lidem, obyvatelům Friedlandu, jak se tady žilo dříve. My jsme dělali výtvarné dílny pro malé děti. Máme naplánovaný 4 promítání vlastně večerních filmů.
tohle to má být jakoby odpočinkový park. Jen tu velkou hodnotu, co v tom vidíme, je to, že dáváme těm dětem i vlastně svobodu v tom tématu, který oni považují za důležité, aby se mu věnovali. A naším cílem je, aby se to realizovalo na více školách, třeba i pod jiným názvem než extra třída.